Dámy a pánové, vítejte na naší klinice Millionaire Smile Turkey a Top Medical Treatments. V dnešním videu vás provedu naší zbrusunovou klinikou. Tahle klinika je jedna z nejluxusnějších klinik v Antálii. Lepší kliniku už nenajdete, věřte mi. Pojďme se podívat, jak tady ten palác vypadá. Tady máme krásnou recepci. Tady sedí boss, můj kolega Ozan. Můj kolega Ozan se o vás postará, kdykoliv budete cokoliv potřebovat, zde najdete Ozana. Tady samozřejmě máme 1, 2, 3, 4, 4 krásné místnosti pro 4 doktory a 4 pacienty. Tady se to všechno odehrává. Zde se odehrává celý ten zákrok, celý ten průběh. Zde vám splníme sny. Tahle klinika je výjimečná v tom, že tady pracují pouze profesionálové. Celý tenhle biznis je rodinný biznis, je to soukromá klinika, takže nikdo vás neodflákne. U nás neexistuje, že budete mít něco hotového, jak se říká, na půl cesty. V žádném případě. U nás očekávejte ten nejlepší zákrok, tu nejlepší kvalitu a tu nejlepší cenu. Pojďme se podívat na tady ty 4 krásné místnosti. Real quick. Číslo 1. Krásná volba. Krásné křeslo. Tohle je luxus. Pojďme se podívat na další místnost. Místnost číslo 2. Dvoječka. Šťastné číslo. Chtěl bych vám ukázat místnost číslo 2, krásný zrcadlo, místnost je prostorná, krásná malba, klimatizace, samozřejmě televize nesmí chybět, tady normálně lampu, tady se o vás paní doktorky a sestřičky postarají. Jdeme na místnost číslo 3, zapomněl jsem počítat. Místnost číslo 3. Krásná malba. Úsměv dělá hodně. Změní vám to celý život. Osobně vám to můžu potvrdit. Změnilo mi to celý život. Cítím se prostě lépe. A jsem šťastnější. Co vám to tomu říct? Jsem šťastnější člověk. 4. 4. Je moje nejoblíbenější místnost. Jo, tohle je my favorite. Jak můžete vidět, číslo 4, hodně prostorná místnost, prostě tady telka, tady můžete mrknout, máte tady Facebook, YouTube, prostě BBC, Netflix, cokoliv chcete, jo. Tady ta malba prostě, to je úplně skutečný prostě. Jo, přijdete prostě na vesnici do nějakého baráku. Budeš prostě oblečený nějakým zlatým a budu. Jo, a druhý mu drží hlavu a tahají zuby prostě. Tak to by si vypadalo. Tak to by si vypadalo, ale doba jiná, posunuli jsme se. Máme tady prostě luxusní techniku. Žádný šmejdy. Tady se budete cítit prostě jak v ráji. Jo. A taky paní doktorka a pan zubař jsou prostě ve svém oboru ti nejlepší. Jo. Jsou to profíci, nic neodfláknou, prostě dají vám tu péči. I když třeba budete potřebovat pauzu, dají vám pauzu. Jo. Nikdo vás nebude nikam hnát, nikdo vás nebude do něčeho tlačit, prostě na všechno je čas. Jo. Tohle je soukromá klinika, takže tady musíte počítat s tím prostě, že my vám dáme ten pořádný servis, tu pořádnou péči, jo. Není to někde jak prostě v Česku nebo prostě jinde ve světě, že přijdete k zubaři, jo, a mají na vás 10, prostě 20 minut, jo, udělají prostě vám trhání, jo, dají tam, vám tam nějaký amalgamový plomby nebo co vám to tam kdysi dávali, jo, a jdete domů, to vůbec s tím nepočítejte. Tady je na všechno čas, tady se platí za kvalitu, ne za kvantitu. Jak jsem říkal, je to jako Lambo, testovačka. Dáme pánové, já to teď potestuju. Tak tohle je
Tohle je super. Teď už bych to chtěl jenom nějakou masérku. Mochy to do jedné ruky. Doutníček do druhé. Ale nezapomeňme, jsme na klinice. Je to hodně pohodlný. Jo, jak můžete vidět. Všechno je zbrusilé, prostě je to úplně super. Jo, je to super, tady vám pustíme Netflix a můžete odpočívat. Jo, ten zákrok třeba vlastně, když vám to všechno umrtví, jo, ten první den budete na klinice třeba 5 hodin. Jo, 5 hodin budete tady v tom křesle, takže prostě my se snažíme udělat prostě pro vás to nejvíc, dopřát vám ten prostě ten komfort, jo, abyste z toho nebyli vystresovaní, prostě aby jsme vám tady prostě ještě nepřitěžovali. Snažíme se prostě, abyste se cítili prostě vyrelaxovaní, jo, prostě film, jo, tady třeba nějaký pití, prostě koktejly, prostě co budete chtít. My vám tady prostě zaručíme ten servis, ten luxus, jo, to je to, proč se lidi jezdí, víš, prostě k nám, jo, protože nabízíme to, co nikdo jiný nenabízí. My jsme výjimeční, jo, takže prostě u nás čekejte jenom to nejlepší. A teď vám ukážu další překvápku. Mám pro vás toho ještě hodně. Jdeme se podívat. Tady máme pro vás nachystaný skrytý minibar. Jo, když se třeba vaše manželka nebude dívat, tak se to tady můžete pěkně otevřít a vytáhnout si třeba malou whisky nebo pivko. Všechny objednávky řešíme přes internet. Pokud byste chtěli online konzultaci, tak mi neváhejte napsat, já vám udělám online konzultaci. Vy mi zašlete fotky vašich zubů, já vám přibližně řeknu, co vše bude potřeba udělat, jaká bude celková cena za celkový zákrok a jaký termín bychom vám mohli dát. Takže, dámy a pánové, teď vám ukážu rentgen. Tady v té místnosti máme rentgen. Tohle prokoukne úplně všechno. I když bude plhát. Tak na co čekáte? Udělejte si tu online konzultaci a pojďte do Antálie si udělat krásný úsměv. Tady si dávejte pozor. Tady máme 2 bodyguardy, co budou stát, jsou to obrovský gorily a ty na vás budou dohlížet. Tady máme pro naše zákazníky apartmán, který patří k naší klinice. Hezká koupelna s pračkou. Když se v letadle spotíte, tak si to u nás můžete vyprat. Tady máme krásný obývák. Zde bude televize. Velký prostorný gauč, PlayStation, můžete si zahrát nějaký hry. A kdybyste si chtěli opalovat, tak se můžete opalovat na zahradě. Tam vám hodím lehátka, dolesová pochýto a můžete chillovat. A kdybyste si chtěli třeba uvařit, tak tady máme elektrický sporák. Tady máme hezkou prostě kuchyňku, jo, která patří k apartmánu. Máte tady ledničku, které nic není, troubu, které taky nic není. Jo, a teď vám ukážu ložnici. Tady ta ložnice je úplně fresh, ještě tady nikdo nespal. Nemáme tu ještě žádné deky, žádné prostěradla. Vyzkouším matraci. Jste připraveni? Já doufám, že se nic nestane. Je to dobrý. Je to super. Haló, Milionaire Smart Tank, jak vám můžu pomoct? A dobrý den, pane prezidente. Vy jste si u nás objednal dentální zákrok. Samozřejmě, jste vždy vítán. Naschledanou, mějte se hezky. Prezident. Celý korunky. Tak hodně vypadá. Aby mi přijel ten pan prezident si udělat nový úsměv. Tak to uděláme tak, aby ho nikdo neviděl. Pojďme se podívat. Chci vám ukázat podzemní garáž. A tady je ta garáž, slavná. Takže pane prezidente, až se rozhodnete si udělat nový krásný úsměv,
pro vás secret room. A jste tady, naše tajná garáž. Zde můžete přijet tou nejlepší kávou a my se o ní postaráme, stejně jako o vás. Na co čekáte? Neváhejte a kontaktujte nás. Jediné, co musíte udělat, je zvednout telefon, napsat nám na Instagram, Facebook nebo WhatsApp a my vám s radostí odpovíme. Udělám vám online konzultaci, při které vám řeknu, co všechno bude potřeba udělat a jaká bude celková cena. O nic se nebojte, celý tenhle proces je strašně jednoduchý. My vám se vším pomůžeme. Vyzvedneme vás z letiště, ubytujeme vás a uděláme vám krásný úsměv, který vám může změnit celý život. Děkuji moc a vidíme se u dalšího videa. Mějte hezký den.